První řada Arcane byla opravdu skvělá. Řekl bych 9,5 bodů z 10. Faktem ale zůstává, že po 9 epizodách máme ještě více otázek, než před jejich zhlédnutím. Na některé z nich už ale odpovědi dost možná známe, o jiných se ale dá jen spekulovat. Na konci posledního dílu, hned potom, co Jinx odejde z poslední večeře a udělá to, co udělá, přijde neuzavřený konec první řady. Máme ale silný důvod se domnívat, že tam, kde skončila první řada, začíná takový příběh Jinx, Vi a Caitlyn, který už máme roky napsaný na Riot webu. Ve zkratce, Jinx začne působit zmatek všude v Piltoveru, nažene do ulic zvířata, zablokuje nejdůležitější most a začne na zdi psát posměšné vzkazy pro Vi. V jejím příběhu je řečeno, že její motivy k těmto činům jsou záhadou. Ale seriál Arcane nám je zodpověděl. Silco je tím motivem. Vždycky si přál válku s Piltoverem, což teď provádí Jinx. Vi a Caitlyn by se po tomto konfliktu měli vytratit z města a později se obě vrátí jako strážkyně pořádku. A jejich motivem je zastavit Jinx. To se jim ale nedaří a v tomto bodě příběh končí. Jen pro upřesnění. Příběhy všech šampionů z LoLka končí takto neuzavřeně. Žádný šampion totiž ve svém příběhu nemůže zemřít, aby nadále mohl být ve hře. Nemůže přece Jinx být v příběhu mrtvá, ale stále běhat na Riftu. Že jo? Z tohoto důvodu se domnívám, že možná v druhé řadě už Jinx a Vi tolik neuvidíme. Oficiální lore těchto postav jsme nedávno zpracovali ještě před Arcanem, takže mrkněte. Nedokážu si moc představit, kam by měl příběh Jinx, Vi a Caitlyn směřovat. Jak jsem říkal, Jinx nemůže umřít, protože je postavou ve hře. Pokud by byla celá druhá řada jen o tom, že se jí budou snažit chytit, nebylo by to až tak záživné, řekl bych. Jediné, co mi dává smysl, tak je nějaká příběhová linka okolo Wandra, jenž je už proměněn na Warwicka. Dokážu si představit, že se ti to 3 ještě nějak zapletou. Jak to ale dopadne, už se dá těžko odhadovat. Každopádně mi přišlo, že hlavní pointou seriálu bylo nám ukázat, jak Jinx zešílela, což jsme se dozvěděli, a první řada skončila v bodě, od kterého přesně navazuje na jejich napsané, několik let známé příběhy. Takže možná ani nebude moc v čem pokračovat. Nechci ale dělat ukvapené závěry. Všechno ukáže jen čas. Kdo nás ale v druhé řadě rozhodně čeká, je Singed. Ač to zní jakkoliv neuvěřitelně, vypadá to, že je propojen skoro s každou postavou z Arcaneu. Přeci jen pracoval pro Silca. Pravděpodobně udělá z Wandra Warwicka, zachránil život Jinx, dříve pracoval s Heimerdingerem a stále je v kontaktu s Viktorem. A taky dokonce vyrobil i velmi účinné bomby pro Noxus. Takže Singed je propojen s každou příběhovou linií. Vsadil bych na to, že Singed bude jednou z hlavních postav druhé řady. Na konci byla také ukázána jeho dcera. Mnoho lidí hned napadla Orianna. Nevím, jak můžou lidi s jistotou říkat, že toto je Orianna. Já tam vidím pouze obyčejnou malou holku. Každopádně Singedovo zvíře, neboli mutace, se jmenuje Rio, což je anagram pro slovo Ori. Možná, že byl Singed vyhozen z Piltoveru za svoje nemorální postupy při prodlužování života své dcery. Stejně tak, jako prodlužuje život Rio. Otec Orianny se ale jmenuje Corin Revek a byl známý v Piltoveru pro své vynálezy náhradních končetin. Není ale nemožné, že se jménem Singed začal říkat až později, jelikož jedna postava v Arcaneu se nám taky tak trochu přejmenovala. Takže Orianna může být jeho dcera. Nemožné to určitě není. Singed se v seriálu až tak moc neukazoval, protože v tajnosti pracoval na trochu jiném projektu. Tím experimentem je Warwick, s vysokou pravděpodobností Wander. Na tohle téma máme celé video, které je plné náznaků na tuto teorii. A že těch náznaků opravdu není málo. Dokonce i celý lore Warwicka je plný náznaků na to, že dříve býval Wander. V traileru na druhou sezónu je na konci hudba Warwicka, takže je 100%, že Warwick tam bude. A tak na 99,9%, že to bude Wander. Jediná věc, která mi na tom celém nesedí, je časový rozdíl mezi prvním a posledním aktem. Ten časový skok byl nějakých 10 let. Přijde mi trochu přitažené za vlasy, že by Wander přežil tak dlouhou dobu, než by z něj byl Warwick. V Singedově lore bylo řečeno, že mu obličej rozdrásal Warwick chvíli předtím, než se osvobodil. A v jedné scéně seriálu je ukázáno,
že Sinjirův obličej byl nedávno zraněn, takže jeho experiment jménem Warwick je na konci seriálu téměř dokončen. Doufám, že v druhé řadě uvidíme proměnu Warwicka, nebo aspoň něco před ní. Je možné, že bude mít souboj s někým, kdo byl jeho nepřítel, když byl ještě Wander. Řekněme, že třeba Sevika. S jistotou víme, že Warwick neloví bezúčelně. Vybírá si násilníky, vrahy a celkově lidi, kteří si zaslouží být mrtví. Takže bych řekl, že nebude úplně záporná postava, ale mírně kladná. Víc ale ukáže až čas. Jace a Victory dvojice, která se mi hlavně během 4. až 6. dílu moc nezdála. Jelikož Jace má být podle roky napsaného lóru hodně arrogantní, kvůli jeho nadměrné inteligenci a protože je prostě ve všech ohledech až moc dobrý. V seriálu ale vůbec takový nebyl. Na druhou stranu Victor by měl brzo začít nahrazovat své tělo technikou, protože se chce zbavit emocí a svých lidských nedostatků. O nějaké nemoci ale v jeho příběhu není napsáno ani slovo. Takže seriál trochu retkonuje již napsaný lore. Jace a Victor by se měli dost pohádat a znepřátelit, což se ještě nestalo. Takže je jasné, co nás čeká. Victor má ale podle příběhu doslova amputovat svoje končetiny a nahradit je za technické, lepší verze. Stejně taky některé orgány a postupně většinu svého těla. Takže tak nějak by to mělo být s Victorem v druhé řadě. Můžeme tedy očekávat, že se Victor a Jace nepřátelí kvůli tomu, jak Victor chce vylepšovat celé lidstvo, čemuž říká Glorious Evolution. Celý proces jejich znepřátelení je dost komplexní, takže doporučuji zhlédnout naše video, kde je jejich příběh popsán dopodrobna. Mimochodem Victor na sebe použil třpyt. Skrze jeho krev se dostal do Hexcoru, neboli Magiádra v českém překladu. To teď vypadá jako nějaká věc z Voidu, takže je pravděpodobné, že původ třpytu je ve Voidu. A v seriálu by se tedy mohly objevit i postavy z Voidu. O Mel se říkalo, že pouze využívá Jace pro své noxijské účely, což teď úplně neplatí. Během jejich rozhovorů a flashbacků s její matkou se ale ukázalo, že nemá Noxus úplně v lásce. Kdo by se jí taky divil, když je její matka taková, jaká je. Tomuto nasvědčuje i scéna, kde je ukázáno, jak Mel zničila noxijský obraz. V budoucím lóru je dokonce i popsáno, jak se noxijská špionka snaží infiltrovat do klanu Medardů, což v podstatě potvrzuje, že se Mel oddělí od svých noxijských kořenů a svojí matky. Nebo taky poslední scéna posledního dílu, kde Mel odloží svůj rodinný prsten a všichni se shodnou na míru, načež raketa zasáhne jejich budovu. Existují dohady, že to, co má na sobě Mel, bude nějaká speciální zbroj, nebo třeba Zónie, takže budovu zasáhne raketa, Mel zapne Zónie, Jace dostane štít z nějakého magii krystalu a zbytek rady zemře. To může být jedna teorie. Druhá může být ta, že zemřou skoro všichni z nich, až na Jace samozřejmě. A potom, co bude Mel mrtvá, bude její matka chtít nějakou útěchu za její smrt a bude po Piltoveru požadovat Hextech zbraně. Pravděpodobně ty zbraně bude chtít, i pokud Mel bude naživu. Její smrt by jí v tom ale určitě spíše pomohla. Pamatujme, že pokud Noxus něco chce, tak si proto půjde. Určitě můžeme čekat Noxus. Proč by jinak v seriálu začala tato dějová linie? Jaké postavy z Noxu to budou, se ale nedá úplně říci. Ještě bylo naznačeno, že rodina Mel je v nebezpečí a její bratr byl zabit nějakým mužem. Když se řekne nepřítel Noxu, kdo vás napadne jako první? 3 hlavní postavy Noxu jsou Darius, Swain a LeBlanc, takže můžeme doufat, že se někdo z nich ukáže. Mimochodem na Noxus máme taky video. A jelikož bude Noxus v druhé řadě, radil bych vám se na video podívat. Dá se předpovídat, že Echo by měl společně s Heimerdingerem sestavit svůj Z-Drive, což je zařízení, díky kterému dokáže vracet čas. V jeho lóru je popsáno, jak tento stroj Echo sestrojil sám, takže je tu malá změna oproti původnímu příběhu. V seriálu jsme vůbec neviděli Echovy rodiče. Existuje tedy možnost, že i oni se objeví jako vedlejší postavy.
Viděli jsme dokonce druh zvaný Vastajové, kteří pocházejí z Ionie. Vypadá to, že Arcane nám pomalu nastěňuje úplně celý svět Runeterry. Sevika se pravděpodobně stane novým šéfem poslední kapky, což je bar, který dříve patřil Wandrovi a pak Silkovi. Díky Markusově smrti získal Piltover přístup k jeho dokumentům a nalezli továrnu na třpyt. Takže možná třpyt vymizí i z poslední kapky a bude opět trochu vzácnější a nebude vůbec levné ani lehké jej sehnat. Co se týče nových postav, mohla by se objevit Camille, jelikož je hlavní postavou klanu Ferosů, který byl v seriálu jednou zmíněn. Pokud se tvůrci rozhodnou využít onu krysu, na které Singe testoval třpyt, mohl by se z toho hlodavce stát Twitch. Doteď nebylo v seriálu zmíněno slovo zone. Celou první sérii byly obě části města brána jako jeden celek se jménem Piltover. Rozdělení se projednávalo na konci seriálu, o čemž ještě nic nevíme, jak to dopadlo. To by pravděpodobně mělo být vše. Pokud vás napadá něco, co jsem vynechal, nějaké teorie nebo jakékoliv poznatky o Arcaneu, nebojte se je napsat do komentářů. Vůbec netuším, kdy by mohla druhá řada Arcaneu vyjít. Doufám, že to bude podzim roku 2002. Je ale možné, že to bude ještě později. Na druhou stranu si myslím, že bude lepší, když si na tom dají záležet a neuspěchají druhou řadu, aby byla stejně kvalitní jako ta první. Teď ale přišel čas na absolutní čedy a osobnosti žijící v harmonii se sebou samým a okolním světem. Ano, největší blázni jsou Simply Timothy, Veronika, Ryan Kabu a Filip Sýkora. Za tier 3 pak Mike Doge, Jakub Pospíšil, Jan Skopal a Valkon. A těmto chábrům taky děkuji. Díky moc, pánové, díky. Aby náš kanál v budoucnu obstál, museli bychom vydávat videa každý den, což je pro nás ale nemožné, jelikož se zaměřujeme na kvalitu a ne na množství videí. Proto potřebujeme vaši podporu, aby jsme v budoucnu nezanikli. Jestli se ti tvorba líbí a sleduješ každé video, popřemýšlej o tom. Je tam spousta výhod, které snad aspoň trochu potěší.